Jablko braní opět přilákalo mnoho lidí. V Petrovicích hostili hned několik hasičských sborů. Krásné zářijové počasí si užili v Petrovicích u Karviné na tradičním jablkobraní. Od 15 hodin se v zahradě Café Rotigel začali scházet první návštěvníci. Událost je neodmyslitelně spojena se soutěží o nejlepší štrůdl. Pokud bude hlavní kritérium a pokud si nebudou hodnotíci vědět rady, tak vlastně budou ještě zhodnotit vzhled těch štrůdlů a to by mělo být jakoby rozhodující potom. Tříčlenná porota, a to v podobě starosty Petrovic Mariana Lebědika, zpěvačky Barbary Kanizové a šéf kuchaře na zámečku v Petrovicích Vojtěcha Besedy, měla opravdu těžké rozhodování. Je to úplně úžasné, protože já jsem měla docela hlad a všechny byly výborné a jsem přejezená, protože bylo 10 kousků, no a bylo to těžké, no ale tak dalo se nějak. Já jsem se osobně zaměřoval na strukturu té náplně, chuť té náplně, na kvalitu nebo na konzistenci toho těsta. Nakonec se na třetím místě umístila Martina Jančíková. Druhý skončil Michal Třaskalík a nejvyšší pozice dosáhla Dagmara Millerová. Speciální cenu za vzhled obdržela Veronika Válková, ale oceněni byli také nejmladší pekaři. Akce opravdu svůj název nezapře a tak bylo k ochutnání mnoho dobrot. Připravovali se tady různé sladké pokrmy, různé nápoje, máme tady burčák ze znovina, budou jablečné štrůdly, budou různé zakusky z jablky zakomponovanými. Událost má za sebou již několik úspěšných ročníků. Myslím si, že jsme jakoby přemýšleli nad tím, jakoby jaké slavnosti tady u nás v Petrovicích udělat. Říkali jsme si, že bychom ty slavnosti chtěli udělat v září, tak jsme přemýšleli vlastně, na jaké téma by to mohlo být a rozhodli jsme se, že to budou vlastně jakoby takové jablečné slavnosti, takže jablkobraní. Bez finanční podpory by se vše neobešlo. Letos je to vlastně v rámci udržitelnosti projektu, takže už je to jako bylo to jenom udržitelnost, ale je to akce spolufinancovaná obcí Petrovicou Karvina. Na nejmenší návštěvníky čekaly atrakce v podobě skákacího hradu. Dospělí si pak mohli od 17. hodiny vychutnat koncert známé ostravské písničkářky Barbary Kanizové. Vše doplnili také postavené stánky s ukázkami prací řemeslníků ze slovenské Čadce. Máme tu také výrobky, které si sami vyrábáme. Z drátikov, z koraliek, háčkované, šité šperky a také šité všelijaké věci. Den provoněný jablíčky tak opět nesklamal a přinesl mnoho radosti. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková. Hasičský sbor v Petrovicích u Karviné je součástí krásné tradice. Od roku 2003 se setkávají sbory z České republiky nesoucí stejné jméno, tedy Petrovice. Kterého se účastní kromě dvou místních sborů také 8 sborů ze všech koutů celé České republiky. Přijeli jsme sem z Petrovic od Ústí nad Labem, což je příhraniční obec na hranici s Německem. V našich Petrovicích se sešli od začátku již po třetí a strávili zde celý víkend. Kromě dvou covidových let se pravidelně scházíme a letos tedy už po třetí v Petrovicích u Karviné, poprvé v roce 2005, poprvé v roce 2007 a teď s přestávkou se opět scházíme tady u nás. Celá akce je perfektní, pohostinnost super, bydlíme na hřišti, ve stanu máme super komfort a jsme úplně obskakováni. Na přítomné čekali nabité dva dny. Po slavnostním zahájení navštívili stanici hasičského záchranného sboru v Karviné a následně jsme měli možnost svárat do dolu Landek, což byl pro spoustu lidí opravdu veliký zážitek. Všichni jsou spokojeni a už teď se těší na příští setkání, které proběhne za rok zase v jiném koutě naší vlasti. Zatím se nikdo nepřihlásil, kde to bude příští rok, doufáme, že se najde někdo, kdo to příští rok schutí uspořádá. Společný večer v kulturním domě si užili všichni. Mladí místní hasiči si pro ně nachystali vystoupení s písní, ale i vtipnou scénkou a sklidili za vše velký úspěch. Vše zakončili společným tancem. Pozvání přijali také majoretky z Juventusu Karviná, konkrétně jejich juniorky, které jsou mistryně světa. Štafetu poté převzal pozvaný DJ. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.